Ahoj děti, podíváme se na stranu 20, cvičení 1, přečteme si zadání. Který z nabízených tvarů je třeba doplnit základu, aby vznikla krychle? Pouze jedna z nabízených možností je správná. Tady je základ, tady jsou nabízené tvary a já je tam mám nějak doplnit. Já si to nejdříve nacvičím na interaktivním cvičení. Tak, zadání je Stejné. Takže tady je základ a mám to doplnit na krychly. To znamená, aby v řádku, i ve sloupečku, i takhle dozadu bylo kolik? 1, 2, 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4, 5. A takhle dozadu 1, 2, 3, 4, 5. Jo. A teďka tady chybějí. Tak já mému první, vemu to zkusmu. Patří tam? No, nepatří. Takže tuhle mohu vyřadit. No a můžu to zkoušet po, po pořadě, no ale tak raději se trochu zamyslíme. Proč tenhle tam nepatřila? Tady jsou tři, jeden, dva, tři, do... Aha, tady dozadu. Ještě jedna chyběla. Uhum. Takže tady musí být takové elko. Jo, tak to, to, je tady u těch dalších. No, takže to máme u všech. Takže tady, tady se nelíší. Tady je pět, jeden, dva, tři, čtyři, pět. No, to je tady pět u všech, takže taky ne tady ta plocha, to jsou 3 a tady je 5, takže 1, 2, 3 a tady 4, takže tohle by tam teda také nemělo patřit, mhm, takže to vyřadím. No a teďka tyhle dvě, no a tady je 3 a tady jsou 2, takže tohle tam nepatří a patří tam tenhle ten, výborně, výborně, takže teď už vím a podívám se na to první cvičení ještě jednou, takže jak to tady je? 1, 2, 3, 4, Aha, jeden, dva, tři a tady ještě řada čtyři a takhle nahoru čtyři. Takže krychle, která je čtyři krát čtyři. Krát čtyři. Tak, ale hm, s tímhle se nedá hýbat. Takže to musím opravdu rozmyslet. Tady mě zaujal no, tahle ta krychlička malá, protože tady je celá stěna, tady je celá stěna, tady je L a to je teda málo, protože tady, aby byli tady čtyři, tak tam musí ta celá stěna být, ale tady ta krychlička ne a to odpovídá tady té děrce. Jo? A ještě to překontroluji. Tady jsou dvě, to jsou tyhle dvě a tady jsou takový schody. Tak já to zkusím s tím C. -čkem. Výborně. Fajn, docela zajímavé. Máme, když něco takového budete dělat, tak máme dvě možnosti. Buď to zkoušet, Jedno po druhém, a nebo se opravdu pořádně zamyslet a představit si, co kde chybí, no a zkusit to ne odhadnout, ale vymyslet.